Děkujeme za pozornost a na shledanou.
Vážení učitelé, paní ředitelko, rodiče a milí žáci, dnes jsme se tu sešli, aby se naše třída s vámi a touto školou navždy rozloučila. Před chvílí jsme se hlásili do prvních tříd slušivých a rozdobilých šatička s kornouty plných sladkostí. Teď tu stojíme a nedokážeme si představit, že v září už nezasedneme do lavic této školy. Nebudeme si už vyměňovat zážitky s prázdnem, zkrátka každý půjde svou cestou. Nejprve bychom chtěli poděkovat učitelům za to, že to s námi vydrželi. Jak všichni víme, nejsme lehce zkrotitelná generace. V prvním třídě nás uvítala paní Červenková, která nám dala dobré základy pro další školní léta. Dále bychom chtěli poděkovat paní učitelce Hanzlové, Šmatlákové a Hondrové. Na druhém stupni se nás ujala paní Miklová, kterou později nahradila paní Udavná. I se svou drobnější postavou nás dokázala usměrnit. V neposlední řadě bychom chtěli poděkovat paní asistence Sečkárové, která se stala součástí naší třídy na celé 4 roky. Náš největší dík patří panu učiteli Koskubovi, jako jediný vyučující neotěhotněl a pomáhal nám řešit naše problémy. Samozřejmě bychom chtěli poděkovat i rodičům za to, kteří nás po celých 9 let motivovali, podporovali, pomáhali nám, když bylo potřeba a vždy stáli při nás. Do budoucna doufáme, že to taky zůstane. Všechny rady od učitelů a rodičů si vezmeme k srdci. Především radu od pana učitele Veníka, jak vždy říkal. Jde to hezky! A doufáme, že tak jdou i naše životy. Děkujeme za pozornost. Loučí se s vámi 9. B. A nezapomeňte, nikdo není chytřejší než my všichni dohromady. Poslední proslov za třídu 9. C přichází předvést svůj talent. Milí spolužáci, vážení učitelé a rodiče, 4 roky utekly jako voda. Před 4 lety jsme opouštěli 5. třídu a chystali se na 6. A dnes tu stojíme jako 9. Za 4 roky jsme se spřátelili a měli jsme dospět, ale u každého z nás se to podařilo. Ale i tak to byly 4 skvělé roky našeho života. Těch vzpomínek a zážitků, co nám zůstane, no a možná i některých vědomostí. Moc děkujeme učitelům, že s námi měli trpělivost, ale hlavně děkujeme panu učiteli Skokanovi. Byl jste ten nejlepší učitel, kterého jsme měli. Moc nám všichni budete chybět a děkujeme za krásné 4 roky, co jsme tu mohli prožít. Ale hlavně děkuji celé třídě 9. C, protože byli nejlepší a nejlepší navždy zůstanou. Dovolte mi, učitelé, aby se s vámi rozloučili žáci prostřednictvím květin a dárků.